Radio Publikum, palba na FM 90,3. Kiss Publikum, číslo jedna. Číslo jedna s největším hitem. Radio Kiss. Kiss Publikum. Kiss Publikum. Číslo jedna. Číslo jedna s největšími hity. Kiss. Radio Kiss Publikum. Jukebox. Volej právě teď. 57 790 30. Kiss Publikum. Nikdo nehraje více písniček na přání. Jukebox. Jdeme. Kiss Publikum. Počas. Je tady 356 tisíc milionů lidí. Asi tak bych popsal situaci teďka v rádiu. A venku furt stejný Kentus. Furt stále Kentus. Tak mrkneme i na teploměry, jak Kentusácky moc to vypadá. Kentus na 7, to máme akurát tak. Raz, potom večer Kentus 6 level. Bude Kentusy dokonce aj, jakože padat... Kentus. Víte co, vy si musíte vymyslet jiné slovo, neboť tohle už jednou bylo použité, bylo to hodně vtipné trápný, a teď že? Už není. Tak... Bude hnusit? To je... To je hnusné. Zevil celkem, to je... My něco vymyslíme, zatím by mohl třeba Vítek Oršanov říct zprávy, co vy na to? Příjemný čtvrtek. Několik jednotek hasičů včera zasahovalo u požáru v průmyslovém areálu v Tlumačově. Plameny zasáhly plastový a gumový materiál v areálu společnosti, která zpracovává vraky aut. Požár byl zlikvidován v podvečer. Nikdo nebyl naštěstí zraněn. Přesné škody i příčina požáru se vyšetřují. Elektronické občanky odstartují příští rok v srpnu. Mimo jiné by nám měly usnadnit komunikaci s úřady. Na využití e-občanek se chystá například také finanční správa, která slibuje dokonce jakýsi virtuální finanční úřad. Zpěvačka Beyoncé, která se už brzy stane maminkou dvojčat, má zřejmě srdce na pravém místě. Rozhodla se totiž, že bude pomáhat i cizím dětem. Hledá talentované dívky, kterým vždy nabídne stipendium na vysoké škole. Tam budou studovat umění, hudbu nebo literaturu. Sport. Fotbalisté Tottenhamu v anglické lize zvítězili na hřišti Crystal Palace 1-0, no a na druhém místě tabulky Premier League udrželi 4bodovou ztrátu za vedoucí Chelsea. Arsenal pak v dalším zápase porazil Leicester 1-0. České hokejisty posílí na světovém šampionátu útočník David Pastrňák z Bostonu. Nejproduktivnější český hráč v letošní sezóně NHL je tak 7. posilou ze zámoří. Doprava. Tak jedeme i na silnice, mrkneme taky na naši helikiskoptéru, říkám to správně, vždycky Julie to říkala. Tak Zuzanko, no, co vidíš ze silnic? Já teďka ten pohled, ten stál za všechny peníze, něco jako vůbec nevím, co po mně chce jako ten člověk. Já dělám jiné věci, víš? Počkej, tak my vysíláme a ty, já dělám jako jiný věci? Tak to bude paráda, člověče. Počkej, Olomoucký kraj je špatně. Ne, já zatím vidím, že v ulicích Partizánská, Bajerová, zase u dědy, v obci Rožnov pod Radhoštěm, tak tam máme nehodu dvou osobních aut, to bez zranění a komplikace vydrží prej ještě tak asi minutu. A to je všecko. Aha. Tak nic. Pokud něco máte i vy z dopravy, tak 57 790 30. Dopravní linka rádia Kiss Publikum. 57 790 30. Číslo jedna. Číslo jedna s největšími hity. Kiss. Rádio Kiss Publikum.
Kiss Publikum. Číslo jedna s největšími hity.